Počkej, ještě ne, vole. Hej, takže svým radši jezdí vyvrženou pěstu. No sám. Ty krávo. Sám? No sám, ty vole. To nevidím, vole. Tlustý, jo. Je to tlustý jako svině. No, asi ne, ale... Ty vole. Vydělej fuk a pak jde. Jo, hej, vyřízeme ten tlumič, vole. Poslal, to tam pak nechci. Pojedeme. Zaspo vyřízní díru, vole. Tak to může to. Ty to jedeš. To nejde. Já fakt zima, ty vole. Už se tu.